vychází z vody a otevírají se nebesa, jak je psáno v písmu. Nebe se otevřelo. Jan tam stojí, dívá se na Ježíše a dívá se na to, jak holubice sestupuje na Ježíše a ta holubice symbolizuje Ducha Svatého, který do něj vstoupil. Bůh promluvil z nebe a říká, to je můj syn, to je on. Já jsem si ho vyvolil, abysme ho poslouchali. Miluji tě, pro tebe žiji, úrodnou půdou chci být. Jsi pastýř náš a my jsme tvé ovce. Vyvádíš nás a jdem dál. Řekni tam pod tou vodou, Ježíši, a teď chci víc té vody. Chci z ní vyjít, Ježíši, jako nový člověk, jako nové stvoření, Ježíši. Už nechci žít ten starý život, Pane. Teď už chci žít nový život. Už s ním nechci mít nic společného. Miluji tě, pro tebe žiji, úrodnou půdou chci být. Jsi pastýř náš a my jsme tvé ovce. Vyvádíš nás a jdem dál. To nejzácnější mám jen tebe, Ježíši. Touhy jsem odevzdal. Křest vodou znamená, já to jenom připomenu pro vás, kdo budete za chvíli stát se mnou tam u té kádě s vodou. Křest vodou znamená, já jdu zemřít starému způsobu života. A já tě chci poprosit, aby si tam, až budeš pod tou vodou, ze svého srdce vyznal, Ježíši, teď jsem tady, abych zemřel starému způsobu života. To nejzácnější mám, je tebe, Ježíši. Sám. Budeme mít pocit, že se díváme na stejného člověka. Budeme si říkat, teď je to pořád on, teď je to pořád ona. Ale když se Bůh dívá a když se člověk dívá, to je velký rozdíl. Když se Bůh bude dívat na tvůj život, on uvidí, že jsi z té vody vyšla jako nové stvoření. Až vyjdeš z té vody, budeš jako čistý papír, jako kdyby neexistoval tvůj život předtím. Tak se Bůh na tebe bude dívat. Ježíši.